Moje krásná malá bílo, moje sladká Johanko, ty seš víla těchhle stromů, ty seš víla potůčku, a já tě vemu k potůčku, a brzo tě vemu k potůčku. Tady tě maminka nosila, tady se mnou běhala a zářila, tady se na tebe těšila moje bíla krásná, a tvoje maminka vyšajela hoje. A potom odjela zpátky do temný říše zapomnění a nějak tě odložila a já tě ale zachráním. Já se všemu ubráním a spolu půjdem potůčku. Hoja, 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 budeš malá víla, budeš koukat, odkud přišla ta síla, co tě k nám přinesla. Oh, my God.